Karla, nekop to za ty mantinele! This ain't real, this ain't true, this ain't what I signed up to. This ain't
jsem to zafejkovat, co? Marťas. To chce loba, ne? Tak já se napiju. Můžem to zafejkovat, že půjde Ivošek na náhru, dáme příjem ke mně, jakože třeba jdu přibouknout a půjdeš na kůle zahraješ Bčko. No opatr. Dáme příjem, jak kdyby ke mně, půjdu já. Já jsem čistý balový toto. No to jsou vody, no. To jsou vody, no. Neškodá. Jo, já to obněk. Já to zvolím, protože tam nikdo není, vole. To vám nevytrefil, tak to dám. No, no furt stejně, tady před. Já musím na větší modu, tu tady mám ránu. Pičo, však to kopeš ven. Super, vole. Sermosu. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Jak ty hraješ, ty vole. Kde? Ty jak hraješ, vole? Netoč to. Ty máš všechno. Jo, no. Nekecej se mnou, hraj, hej. Já odpočívám tady ve sněmi. Ty hraješ, vole, radši. Dostanu tělem, víš, já to vidím. Pěkný servis. Dělej. A nerazený, to je ono, to je ono. Tak tam ty stavní, tam jsou na těch fotkách. Ale jak to mám dostat používat? Jaro!
Kdo má? Stav, Eňo, stav. Daj! Pojďte, on tady si plácají, vole, jak se tam můžete vyrobat? No, so.
dobrý záznam.